Jednou ranou devět zabil. Byl jeden chudý baráčník a měl syna Honzíka. Dal ho na kovářství, ale sotva Honzík dostal za vyučenou, otec zemřel a zanechal synovi jen pár starých motik a sekir. Honzík pochoval tátu, sebral ze sekir a motik všecko železo, mistr mu trochu železa přidal a Honzík si z toho ze všeho ukoval notný sochor, Mistr se ho ptal, co s tím Sochorem chce dělat. A Honza povídá: To je má hůl, půjdu do světa. Mistr ho zrazoval, že se do světa jde lehce, ale že to brzy omrzí. Honza říkal, že by rád poznal, jak je jinde, a že se snad ještě něčemu přiučí. Dal se na cestu, dlouho chodil, lec kde nějaký čas pracoval, ale zase šel dále. Jednou odpoledne slunce náramně pálilo. Přišel do pěkného stromořatí. Byl ušlý, lehl si do chládku a podřimoval. Najednou se na něj slétlo hejno much, štípali ho, až ho probudili. Honza byl pytel dobroty, ale toho dopálilo. Pleskl rukou po mouchách a naraz jich devět zabil. Tuho napadlo, že má v kapse kousek křídy. Vzal čepici a křídou si na ní napsal: Jednou ranou devět zabil. Pak si zase lehl a usnul. To stromořadí patřilo králi a nikdo jiný, kromě krále, nesměl tam vstoupit. Koho tam chytili, propadl katu. Na neštěstí král právě přijížděl a když spatřil pod stromem člověka, poslal komorníka, aby se podíval, kdo se to opovážil přestoupit zákon. Komorník jen letěl, ale když přijel blíže a spatřil na čepici napsáno, jednou ranou devět zabil a vedle Honzy těžký železný sochor, hned obrátil koně a přijel ke králi tak rychle, jak odjel. Král se ptal, co je. Komorník sotva dechu popadal a řekl. Milosti královská, to je hrozný silák. Jednou ranou devět zabil a má ukrutný železný sochor. Král se rozlobil, že komorník je taková baba a jel sám k Honzovi. Honza se zatím probudil a když viděl, že král k němu jede, nemohl se vynadivit jeho krásným šatům. Vyvalil oči, až samého krále mráz obešel. Ale král nedal znát na sobě strachu a řekl z ostra. Opovážlivče, výšli, že si propadl hrdlo? Inu tak, povídá Honza, jednou ranou devět zabil. Co jsi zabil, koho jsi zabil, ptá se král. Jednou ranou devět, řekl Honza. Vzal sochor a vstává. To ti nic nepomůže, budeš přece ohlavu kratší, řekl král. Inu tak, jednou ranou devět zabil a být o hlavu kratší, řekl Honza a chtěl odejít. Král se divil, co je to za člověka a najednou ho napadla dobrá myšlenka. Vykonášli tři věci, které ti uložím, řekl Honzovi, daruji ti život a k tomu ti ještě dám svou princeznu za manželku. Inu tak," řekl Honza. "O život se nebojím, a jeli princezna hezká, vezmu si ji." Král poručil komorníkovi, který se nedaleko na koni potil strachy, aby zavedl Honzu do zámku. Tam se nejdříve Honzovi smáli. Ale když viděli, co má napsáno na čepici a podívali se na Honzu v sochor, přešel je smích. Dali Honzovi zvláštní světnici a přinesli mu jíst a pít. Honza měl hlad, schutí chutí se pustil do jídla a potom si lehl a spal. Zatím u krále byla rada, co s Honzou. Nakonec rozhodli, že pošlou Honzu, aby zabil jednorožce. Ten prý ho nabodne a bude pokoj. Potom postavili v Honzově světnici silnou stráž, aby dávala pozor, ale v zámku nikdo ani oka nezamhouřil. Všichni se báli toho lam železa. Jenom Honza klidně spal až do rána. Druhého dne ráno Honza vstal, oblekl se, pojedl, vzal sochor a stráž ho odvedla před krále. Král řekl, v lese nedaleko odtud je podivné zvíře, které hrozně škodí mně i mým poddaným ukládám ti jako první věc, abys to zvíře zabil. nepodaří se ti to, budeš o hlavu kratší. Inu tak, řekl Honza, jednou ranou devět zabil a bát se zvířete. Zavedli Honzu k lesu, ale sloužící pospíchali, jen aby se už mohli vrátit. Honza přišel do lesa, sedl si na starý pařez a rozvažoval. Co to asi bude? Bude-li to zvíře, tak něco jako vlk nebo medvěd, to ti je lehce zabiju. Ale což, přijde něco horšího? Musím je vidět dříve, než mě zvětří, aby se do mne nepustilo. Vstal, chodil pozorně lesem, až přišel na pelech tak veliký, že v něm mohlo pět volů pohodlně ležet. Tohle není obyčejné zvíře, řekl si Honza, ale počkej, však já tě vyčíhám. Vylezl si na rozsuchatý dub, a protože měl hlad, vzal si jídlo, co mu dali v zámku, a schutí pojedl. Celý den proseděl na dubě, až k večeru viděl veliké zvíře, které mělo na čele roh, dobrý sáh dlouhý. Byl to jednorožec a vracel se do svého pelechu. Když jednorožec ulehl a usnul, Honza tiše slezl, zůstal pod dubem celou noc a čekal, až se zvíře probudí. Když se rozednívalo, Nalámal si několik kusů dubové kůry a házel je na jednorožce. Ten se ani nehnul, tvrdě spal. Až Honza popadl silnou větev a mrštil ji po něm. Jednorožec se probudil a když Honza nepřestával na něj házet ostré větve, křičet a poskakovat, nakonec se rozteklil, vstal a rozehnal se po Honzovi. Honza odskočil hbitě jako kočka, a jednorožec vrazil do dubu tak prudce, že jej svým rohem prorazil a uvízl v dubu. Honza popadl svůj železný sochor, který měl při ruce, a jednorožce ubil. Vracel se do zámku a již od lesa slyšel slavné vyzvánění. Před zámkem bylo plno lidí ve svátečních šatech a všude rozdávali jídlo a pití. Honza, tak jak byl, se sochorem v ruce, vyběhl po schodech rovnou do královské síně. Král zůstal, jako když vedle něho uhodí. Myslil si, že Honza v lese zahynul, když se večer nevrátil. A byl rád, že se ho zbavil. Proto vystrojil lidu radovánky. A teď najednou Honza tu. Všichni dvořané seděli jako zařezaní. A když to Honza viděl, povídá. Inu no tak, co se vám tu stalo? Radujte se, jednorožec již nebude škodit, ale nejdříve mi dejte něco jíst a pít. Teprve potom se král vzpamatoval a všichni dvořané hned o překvot nabízeli Honzovi místa. Honza se smál. Co pak mohu sedět najednou na všech stolicích? Dejte mi to, kde chcete, jen když se najím. Posadili ho na místo královského komorníka. Nanosili mu jídel a pořád se ho vyptávali, jak jednorožce zabil. Jak? povídá Honza. Inu tak. Popadl jsem ho za zadní nohy a vrazil jsem mu roh do dubu, že sebou nemohl ani hnout. Řval přitom, až mi uši zaléhali, ale já ho klepl svým sochůrkem a ani nepískal. Všichni se divili, chválili Honzu a po očku se po něm dívali, co je to za siláka. Druhý den král dal zavolat Honzu a řekl mu: První věc si dobře vykonal a tak snadno provedeš i druhou. V jednom velikém lese blízko od zámku jsou dva obři. Tu se škodí. Už jsem na ně poslal kolikrát vojáky, ale nadarmo. Tak ti ukládám, abys tam šel a obry zabil. Nedokážeš-li toho, budeš o hlavu kratší. Inu tak, řekl Honza, jednou ranou devět zabil a slíbil, že se o to pokusí. Šel do toho lesa, Chodil sem a tam, až našel místo, kde obrové spávali. Vylezl na borovici a schoval se ve větvích. Večer oba přišli, rozdělali si veliký oheň, najedli se a brzy tvrdě usnuli. Honza si zatím natrhal šišek a když vyšel měsíc, takže na obry dobře viděl, vzal šišku a trefil jednoho z obrů zrovna do nosu. Obr se ve spaní ohnal, jako by ho byla moucha štípla. Ale Honza házel šišku za šiškou, až se obr probudil. Svého kamaráda uhodil kolenem a láteřil, až se stromy třásly. Druhý obr se probudil a ptal se udiveně, co dělá. Co mě nenecháš spát, osopil se na něj první. Ale dí, to se ti něco zdálo, řekl druhý obr, obrátil se a znovu usnul. Honza chvíli čekal, až také první obr usnul. A pak na něj zase začal házet šiškami. První obr se zase probudil, vyskočil a uhodil kamaráda do hlavy a křičel. Co mě nenecháš spát? Co se vstekáš, řekl druhý obr. Vždyť vidíš, že jsem spal. Ještě se mi budeš posmívat, bručel první, ale za chvíli oba ulehli a usnuli. Honza počkal, až se utišili, a pak začal znovu házet na prvního. Ten se rozlobil, ranami probudil druhého, dali se dorvačky a nakonec jeden druhého zabili. Honza hodil na zem svůj sochor a slezl sám z Borovice. Potom oběma obrům uřízl hlavy a šel do zámku. Tam už všecko dávno spalo, jen stráže byli vzhůru. Strážní se polekali, když viděli Honzu se sochorem a pustili ho do královských pokojů. Honza chtěl ke králi, ale v noci si spletl cestu a dostal se do pokoje, kde ještě nikdy nebyl. Měsíc svítil a Honza viděl na loži pod modrými nebesy tak krásnou hlavičku, jaké dosud nespatřil. Dlouho tam stál, jako by o sobě nevěděl. Potom se tiše vytratil z pokoje, vyšel na chodbu a stráž ho odvedla do jeho světnice. Ulehl, ale dlouho neusnul. Ráno král již čekal na něho, protože se rozneslo po zámku, že ten lamželezo se v noci vrátil a že snad obry zabil. Honza předstoupil před krále a povídá. Obry jsem zabil, teď mi dejte, pane králi, tu třetí věc. Hned se o ní dozvíš, řekl král. A vykonáš li ji, dostaneš princeznu za manželku. Ne, ne, řekl Honza, já princeznu nechci. Je tu v zámku jiná pana a tu bych si rád vzal. Myslel přitom na dívku, kterou viděl v noci. Král byl rád, že se zbavil takového zetě a povídá. Dobře, dostaneš ji, ale dříve musíš vykonat třetí věc. Půjdeš do lesa, který je na půlnoc od zámku. A tam musíš pobít třicet loupežníků. Ti mi už mnoho pokladů nakradli a každý se jich bojí. Honza se sebral a šel, jak mu strážní ukázali cestu. Byl trochu smutný, myslel si. Třicet loupežníků pobít, to není lehká věc. Chodil jsem tam na kraji lesa a tu potkal starou babičku. I vítám tě, Honzíčku, řekla babička, ale Honza smutně poděkoval za pozdravení a povídá. Jak pak vy mě znáte? Staří lidé mnoho vědí, Honzíčku, řekla babička. Já tě znám dobře a vím také, proč jsi smutný. A proč? řekl Honza. Máš pobít třicet loupežníků a nevíš, jak do toho. Ale já ti pomohu. Tuhle máš proutek, tím švihneš loupežníky přes krk a tak se jich zbavíš. Honza poděkoval babičce a šel dále do lesa, až našel skrýši loupežníků. Vlezl si u ní na strom a čekal na večer. Za soumraku přihnal se hejtman a s ním ostatní loupežníci. Hned rozdělali oheň a když se najedli, pili a zpívali, až usnuli. Honza utrhl několik šišek, házel je na loupežníky a když se nehýbali, poznal, že tvrdě spí. Slezl ze stromu a tiše jednoho po druhém šlehl proutkem. Hejtmanovi nejdříve pobral zbraně a pak ho probudil. Ten vykřikl na loupežníky. Ale Honza mu sevřel ruce jako v kleštích a povídá. Ti, co tu leží, jsou již na onom světě. A já se tebe teď ptám, kde máš ukryté své poklady. Hejtman myslel, že si zachrání život, zaklínal se, že poví pravdu a řekl. Dvěstě kroků odtud na východ je v lese Mítina. Napravo v ní leží trojhraný kámen a sedm kroků k západu od něho je zakopán poklad. Za to, že jsem ti to pověděl, mne pusť na svobodu. Spolu s ostatními si loupil, spolu s nimi musíš trpět, řekl Honza, švihl ho proutkem a bylo po hejtmanovi. Honza vyšel z lesa a na kraji zase potkal tu babičku. Vrátil jí proutek, děkoval jí a prosil, aby jen brzy k němu přišla, že jí dá, co bude chtít. Babička povídá. Milý Honzíčku, už k tobě nepřijdu, zůstaň jen hodný a starých lidí si vaš. A ztratila se v lese. Ráno Honza přišel ke králi a řekl mu, že loupežníky pobil, aby mu tedy dal za manželku tu panu, co se mu tak zalíbila. Ale kterou? ptal se král. Dejte, pane králi, svolat všechny ženy, co jich na zámku je, však já si ji najdu. Král poručil komorníkům a sloužícím, aby všechny ženy svolali do královské síně. Byl z toho zhon po celém zámku a za chvíli byla síň skoro plná. Honza chodil od jedné ke druhé, ale pořád vrtěl hlavou a povídá králi. Ještě tu nejsou všecky. V tom se rozevřeli dveře a vešla královna s princeznou. Jak ji Honza spatřil, přišel k ní a řekl králi. Tuhle chci, tu mi, pane králi, dejte. To je princezna, povídá král. A ty jsi přece řekl, že ji nechceš. Já nevěděl, že to je princezna, řekl Honza. Ale viděl jsem ji, líbí se mi. A dáte-li mi ji, pane králi, za manželku, vrátím vám všechny vaše poklady. Jaké poklady? ptal se král. Vaše poklady, co vám ukradli loupežníci, vím, kde je zakopali. Král měl své poklady nade všecko rád. Hned poslal Honzu z vojáky do lesa, na místo, které prozradil hejtman loupežnický. Poklady našli, a když je přinesli na zámek, král byl celý blažený, Honzu objal a zavedl ho k princezně. Princezně se Honza líbil, byl hezký, statný hoch a nestarala se pra nic o to, že není z rodu královského. Brzy se slavila svatba a starý král odevzdal Honzovi království. Všichni ho měli rádi, byl spravedlivý a chudým a potřebným rád pomáhal.